tady zpíváte o Vánocích. Víte, proč se slaví? Ne? Tak poslouchejte. Kdysi dávno, už je to více než 2000 let, se vydali Josef a Marie do města Betléma, protože císař vydal rozkaz, že se musí spočítat všichni obyvatelé. Z vrcholku hory uviděli světla městečka Betléma. Ve městě bylo ale tolik lidí, že nikde nemohli najít nocleh. Oba už byli velice unavení. To byla ale dlouhá cesta. Už bych si ráda odpočinula. Projeli branou města a v hostinci požádal Josef o nocleh. Neměli byste prosím místo na přespání? Ne, opravdu nemáme, ale jestli vám to nevadí, můžete připat vyhledat. Nevadí, moc vám děkujeme. Josef s Marií šli spát. V noci se Marii narodil chlapeček Ježíšek. V noci nad Betlémem zazářila velká jasná hvězda, aby oznámila všem lidem, že se narodil malý Ježíšek. Pospěšte si pastýři do Betléma, narodil se tam Ježíšek. Když anděl zmizel, pastýři to pověděli ostatním lidem. Všichni do Betléma k Ježíškovi. Já mu donesu beránka. A já mu donesu něco na přikrytí, ať mu není zima. Záře betlémské hvězdy byla velmi silná a pověst o narození Ježíška se rychle rozšířila, až se o ní dozvěděli i 3 králové v dalekých krajích.
Hned se vydali na cestu do Betléma, aby Ježíška pozdravili a přinesli mu dary. Přicházíme z daleké země, na východě, abychom se poklonili narozenému králi. Přivedla nás sem hvězda, zářila jasněji než ostatní, svítila stále před námi. Přinášíme našemu malému králi dary. Já jsem král Kašpar a tady Ježíšku ti dávám voňavé byliny. Já jsem král Nelichar a tobě Ježíšku dávám vzácný olej. A já, král Baltazar, ti dávám kostku zlaté. A tak se všichni radovali z toho, že se narodil malý Ježíšek.